Vážení vozidel, postup a průběh, následná činnost silničního správního úřadu. Paragraf 38a až 38d a potom paragraf 51a až 51d v prováděcí výhlášce. Vážení probíhá na dálnicích, silnicích a místních komunikacích u vozidel nad 3,5 tuny u kategorii M2M3, 1 n 2 n 3 a TCORS. Dochází k odklonění vozidla z trasy. To znamená, že se jedná o nízkorychlostní kontrolní vážení, ke kterému si povíme víc. Jsou dvě varianty. Varianta A v součinnosti s policií ČR nebo celními úřady. V takovém případě vážení zajišťuje kraj nebo vlastník pozemní komunikace. Varianta B, policie ČR nebo celní úřady, ale samostat. U té samostatné verze se kontroluje největší povolená hmotnost vozidla, hmotnost na nápravu, hmotnostní poměry a také rozměry vozidla. Je to už bez pověřené osoby se souhlasem vlastníka. Řekli jsme si, kdo kontroluje, co se kontroluje. Největší povolená hmotnost vozidla, hmotnost na nápravu, hmotnosti poměry a také rozměry vozidla. Zajíždka nesmí být další než 16 km to znamená 8 km tam, 8 km zpátky. Výsledkem vážení je doklad o výsledku vážení, který dostane řidič a provozovatel vozidla. Jak se řeší překročení hmotnosti? No, když se zjistí překročení celkové hmotnosti nebo rozměru vozidla, může řidič pokračovat v jízdě pouze na základě povolení zvláštního užívání, dodatečné povolení nadměrného nákladu. Vzhledem k tomu, že zvláštní užívání podle správního řádu lhů tam 30 dnů někde se přistupuje benevolentně, ale se vyřídí dříve, ale ta dřívější doba je nejkratší 10 dnů, tak v tomto případě se jedná asi úplně o zbytečný postup. Pokud se zjistí překročení hmotnosti na nápravu, nesmí řídit pokračovat v jízdě, často se řeší tak, že přijede druhé auto, přeskládá se, aby mohli pokračovat obě dvě. Vyřízení zvláštního užívání není v tomto případě řešitelné a záležitost. Vysokorychlostní kontrolní vážení. Nedochází k odklonění vozidla z trasy, řidič je povinen se mu podrobit, Varianta zase A a B. Varianta A na silnici první třídy jej zajišťuje kraj nebo pověřená osoba se souhlasem vlastníka pozemní komunikace. Varianta B na ostatních silnicích jej zajišťuje vlastník pozemní komunikace nebo pověřená osoba. Kontroluje se největší povolená hmotnost vozidla, hmotnost na nápravu, hmotnostní poměry. Já, když jsem dělal zkoušky, tak jsem si nedokázal představit, co to vlastně vysokorychlostní kontrolní vážení je. A je to přímo zabudované zařízení v dálnici nebo silnici první třídy. Je tam kamerka, je tam váha a všechno probíhá na dálku. Aniž by vlastně ten kamion musel cokoliv provádět, prostě projede a je zvážený. Jedna tuna navíc rovná se 9000 Kč pokuty nad 500 kg a je 5000 pokuta. Ještě si zhrneme nízkorychlostní vážení, kontrola rozměrů, odklon z trasy, maximálně 2x8 km, počer, celníci, vlastníci. Vysokorychlostní, bez kontroly rozměrů, bez odklonu z trasy, vlastník. Jo, v obou případech nelze zakázat pokračování v jízdě, deli o přepravu živých zvířat. Přestupkové řízení je vnitrostátní záležitost, proto se kauce vybírá zejména u osob s bydlištěm mimo ČR, dále když je podezření, že řidič nebude platit a samotná kauce je zadržený prostředek. Kdo provádí vážení, vystaví vážný lístek, ten jde na ORPčko, doklad a oznámení o zahání správního řízení o přestupku jde na provozovatele a řidiče. Pokud je zjištěno překročení kontrolovaných hodnot, pak ten, kdo vážení zajišťuje, vystaví vážní lístek. Vážní lístek je doručen ORP, v jehož správním oboru vážení bylo provedeno. ORP pak na základě vážního lístku vyhotoví doklad, který spolu s so oznámením o zahájení řízení o přestupku doručí provozovateli a řidiči. Provozovatel je povinen poskytnout údaje o totožnosti řidiče a je povinen uhradit náklady vážení. Následná činnost silničního správního úřadu. Silniční správní úřad rovná se ORP jako jediný. ORP je doručen doklad, který zahájí řízení z mocí úření a uloží sankci za přestupek podle paragrafu 42a. Samostatně se trestají přepravce, dopravce a řidič. Přepravce je ten, kdo si nechá zásilku odvést, dopravce ten, kdo provádí přepravu a řidič ten, kdo fyzicky provádí přepravu. Protokol o vysokorychlostním vážení dělá profesní specialista. ORP by měl provést kontrolu správnosti, odpovědnost totiž za uložení sankce nese ten, kdo uložil sankci.